Měnová intervence České národní banky v minulém týdnu hodně lidí překvapila. Kdo mezi ně ale rozhodně nepatří, je Miroslav Plojhar z České spořitelny, který před ní varoval a radil klientům, jak se na ní mají připravit. Ahoj. Ahoj. Když se s odstupem několika dní podíváš na tu intervenci, jak podle tebe byla silná? Pravděpodobně byla poměrně dost silná. Odhady z principu bohužel nemůžu dělat, protože naše banka je protistrana České národní banky. Důležité ovšem je, vlastně proti komu ta intervence jde. A v měnových válkách centrální banky většinou bojují se spekulanty. Ať už se spekulanty, kteří investují do měny kvůli tomu, že jsou tam vysoké úroky, nebo jsou tam třeba privatizační příjmy. To byl případ koruny v roce 2001-2002. Jindy bojují se spekulanty, kteří tam ulívají své peníze jako do bezpečného přístavu. To je dneska Švýcarsko a v minulosti to byla taky česká koruna v roce 2008. Dneska je ten případ úplně jiný. Proti komu vlastně ČNB bojuje? Proti exportérům. Protože exportéři prodávají svá eura a ČNB přijde na trh a řekne: chlapci, já si myslím, že prostě 25,50, ten váš kurz je špatný a že dobrý kurz bude 27. Z toho hlediska pro ty měnové intervence je jednodušší bojovat s exportérama, aspoň na začátku, než se spekulantama. My jsme po intervenci, ale co když další intervence nás třeba čeká? Co mohou dnes firmy dělat, jak si nějakým způsobem mají zajistit ten měnový kurz? Jaké jsou možnosti? Ty možnosti zůstávají, co byly dopředu, forwardy, měnové opce a jejich kombinace. Z hlediska importérů nebo ti, kdo mají eurové dluhy, tak bohužel teďka už je relativně pozdě. Stále existuje malé riziko, že by v případě hluboké recese mohla koruna ještě oslabit, ale to riziko je dost asymetrické dneska k tomu, že ta koruna začne posilovat dříve či později. Takže 27, dnešní kurz je prostě dobrý, může vydržet několik měsíců, může taky vydržet krátkou dobu, až se to ČNB rozmyslí. Není právě ten kurz 27 hodně zajímavý pro spekulanty, kdybych se na to díval stylem. Když to bude po 27, budu nakupovat a vím, že Česká národní banka to bude tlačit k tím 27 a tam budu prodávat. Že v zásadě někdo mi ukázal konkrétní hodnotu na měnovém trhu, který je velmi těžko předvídatelný. Z hlediska spekulace, jedna možnost je, jak jsi říkal, hrát tu krátkou hru, když se to trošku vždycky vykývne na jednu stranu, tak to hrát zpátky, že to doběhne zpátky k té 27. Nicméně spready na euro koruně, to znamená nákup a prodej, nejsou této hře úplně nejvíce nakloněny. To znamená, že i pro spekulaci myslím, že větší smysl dává to hrát to, až si ČNB rozmyslí to, že chce intervenovat. V ČNB to rozhodování o intervencích trvalo zhruba rok, než si guvernér Singer přesvědčil všechny ostatní, aby prostě zvedli ruku. Jedna zvednutá ruka tu 27 dala, ale prostě během roku 2014 jedna zvednutá ruka ji zase vezme. Prostě mávnutím kouzelného proutku. Říká Miroslav Plojhar, investiční strateg z České spořitelny. Díky, Mirku. Díky.